někde? Co to za bublina, co to za bublina? Oh, yes, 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 yes. Nějaký humba, humba. Je, to je ta z toho, to je Humbert, to je z toho Zielu, ne? Teda Zielu, to je z té knížky. Ta lepka mluvící, Humbert. Humbert joins Myrtle Plain, nebo není? To je ale, ta je hustá. Fialová, ukaž to. Oh, yes, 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 yes. Tak ta je luxusní. Ta je ovšem luxusní. Ty kráso. Parádní. A já doufám, že vy máte taky stejný štěstí, jako já. Hodně vám ho přeju.